jste mě potom neslyšeli a mysleli jste si, že tam jenom tada. Takže tohle v pohodě natočíme s mluvením. No a tak zdarte lidi, co je to pediatra.cz. Musím jenom upřesnit, že to, že nebudou písničky, už se říkal v prvním díle. Ale říkal. A jo, ano, tak omlouvám se, to mech. Ale, no vlastně jo. No, v první díl byl s písničkama, bohužel jste ho neslyšeli, slyšeli jste jenom mě. No tak budou díly bez písniček, protože jinak byste nás neslyšeli. Nebo Petra. Sedej, řídím. A Petr mě hnedka ráno vzbudil a řekl, hej, na Skypeu mě zavolal a říkal, hej, pojď točit. Ani se nestihl najíst a převyknout a hned, pojď natáčet, dělej, že? On musí vždycky natáčet. To jsi zabil ty? Tu babu? Proti dvou. Ale se bojíš. Sakra. Jumping. To máme vzít ne, ale. Nebudou, já mám snipu. Tady? No to je jedno, já tady mám tež auto. Jo, přede mnou je nějaký od jich. A už po mě pálí. Ne, nepálí, on se bojí. Ale jedu po něm. No po něm, proti mně. A já jsem mu nedal. Sakra. On má auto na mě. Ne, pomoc, prosím, ne, přežij, do auta, sady. Jo, on je nedal. To je amatér. Dobře, já. Ale chápeš to, on mě nedělal a já jsem šel po něm s pistolkou s nějakým samopalem nebo či co to měl. Pomoc! No, to už si říká 500krát, ale... Ty jsi mě zabil! Ty mongole! Nech mi tam ten balíček. Ale řídím aspoň. Tak ty kurá. Aj všichni do nás nechce půjde. A jo, jdu. Ty jsi ho zabil tam toho. No, tak počkej, jo, řiď na chvíli, ty, já jdu dozadu. No tak počkej. Jsem zpět, omlouvám se. On je vedle mě s autem. Chápeš to? On je vedle mě. Bacha, za tebou. Já tady zabijím ho. Jo, help me, já mám jenom snipu. Já jsem ho zabil. Ne, nezabil. Dělej, on má minimum HP. Tak to. Tak to jsme dobře prohráli. To teda jo. Ale ještě ne. Oni to nevzali. A jo, no.
Jo no. Ty to máš já. Já vím. Já bych to úplně měl chránit. Pozor, mám to. Máme na to mít. Jape tam tady má jen tím vchodem. Nějakým. Sakra. Zatím mě neviděl. A vím, kde. Já ho mám na mužce, já už jsem do něho jednou střelil. Vylez. No tak, vystrč hrušky. Dělej, kryj mě! Kryj mě! Kryj mě! Ještě... Máme to! Zabij ho! Teď nemůžu, musím jít pryč, rychle. Jeden tam má malou hopek, ty vole, a ty už má úplně plný. Takže já jsem musel teďka petat. Ty vole, ty jsi taký bolečený. Já jsem musel teďka petat, chápeš? Oni teď jdou po mně. No, určitě jdou po tobě, když už... A teď jsem protect, chápeš to? Jo, já ti musím helpnout. No však právě. Počkej, já jsem ti helpnul. Dělej, pojď sedej, dělej. Počkej, já jsem ti helpnul. Ne, ty mě musíš kryt, oni mě nesmí zabít. Tak. No já jsem tam ten balíček dal. Ne, oni mě musí zabít. Mají na to 14 minut. No jo, ale když oni mě zabijí... Ne, my musíme utéct tím, chápeš? A je... Sakra. To zase dopadne. Sakra, oni to mi pourají, že... Co? Myslím, že už jo. Bacha, tady je. On je v tom autě. Zabij ho! Ty vogo, teď jsem ho málem přejel. Už jsem ho přejel skoro. A určitě přejedeš s tou dobrou zbraní, že? Sakra. Je po mně. Ne, není. Ještě. Já si vezmu jinou zbraň. A je po mně. Sakra. To musíme asi pomáhat, prostě, když nejsme spolu, tak to nedáme. Já si půjčím nějakou zbraň. Já dám si nějakou zbraň. Bacha, dělej. Já se teď jdu nabít. A co teďka, když to mám otevřené? Co mám dát? Dáš svíčko. A to se můžu předělat zbraň? Počkej, to se mi to pouslo. Dobře. Chráním tě, dělej. Tak, change. To píči, na tu jsme taky debilní. Co udělali? Hej, oni mě přejeli! Oni nás přijeli. Vole. Já musím být někde schovaný. Pusny. Musíme být schovaní a ty mě kryt. Tě uvidí. Jo, já už jsem skrytý jak něco. Jo, Tady mě. teď tě nemůžu přejet zase. Ale když oni mě nezabijou, tak... Už jedu sem. A ty jsi kde? Kurňa. Dělej, dolů. Dělej, tam máme auto. Druhý kill. Jo, dal jsem 2 killy. Dělej, sedej, já mám auto mám. Dělej, sedej. Dal jsem 2 No jo, dobré, sedej, ale. Musíme rychle... Už máš nějakou zbraň? Ne, nemám. Já jsem to nestihl předtím. Dělej. Jedem. To rychlejc nejde. Trošku více. Ale jo, už se to rozjíždí. Celku. Jde. Sám sebe neslyš. Kurník, však jedu nahoru. Musíme najít někde benzínku, kde se opravíme. Tu právě...
A jak oni ví, kde jsme? A jo, no. Výborně. Už jsou za náma. Já jsem je úplně vyřadil. No jasné, je po mně. Není. A dělej, pryč. Není ještě. Když rychle pojedeš za mnou a pomůžeš mi, tak ne. Už jsem tam. Dělej! A já nejsem u auta, chápeš to? Já jsem někde úplně pryč od auta. No tak přijeď za mnou, ne? A jak? Já nemám auto. Tak běž do nějakého auta, vole. Pomoc. Už je za mnou. Vypal. Ne. No ještě jednou a jsme v prdeli. No, než on otevřel ty Tak dveře. já budu zabíjet a ty běž drhat, vole. No tak než on otevřel ty pitomé dveře od toho auta. Sakra, v to auto. Už byl auto. Co? Vamos. Já mám rychlé auto. Mám Teďka. taky rychle, vole. 100 ti mě nedohoní. Já tebe, jo. Už je Jsou za za- tebe. Jenom jeden, ty. To zastavím. Zabiješ ho, ne? Dobře. Zastav ho nějak. On má stejné auto, vole. Já jsem ho vyřadil. Já jsem se ho jau. Dělej, zastav ho, vybuchne. Sakra. Za mnou je ten druhý. Hej, tak ale on prostě čekal, než si vybijou tyto náboje a pak... On mě vybuch, je po mně. Tak to jsme dobře probrali, ale nevadí. No je po mně. Aj ježiši. No tak lidi, sorry. Tohle jsme asi prohráli. 100%. Už nemám ani zbrát. A ještě mi se neskončí. Jo, už skončila. No tak, my se zase za chvilku asi ukážeme, nebo to necháme. No tak dejko. Já pro tebe jedu, mám dobré auto. Sedej. Sakra. Dobře. Sedej. Hej, ne, jeď tam, kde je to za 1000 metrů, protože já tam potřebuji teď. Proč? Potřebuji jednu A proč ti nestačí za Evou? protože musím jít na aktivity, já bych mohl udělat to. A jo. Já potřebuju tež ještě něco. Jo, tež get a daily activity. To taky potřebuju. A co tam uděláš teda? Musíš jít, No, musíš udělat tady to pletky, co? musíš udělat tady to pletky, jako tam ztracený, já nevím, jak se Jo, let's get to a contact. A to udělám jak? to taky u něj. Aha, To si to vysvětlí. jsme u něho skoro. Je to znám. Tady to znám. Co znáš? Tady to místo znám. Já taky. Já se zrovna se hodil do těch dveří. Já se tam nedostanu. Nástup, vole. Káp. A co u něho? Co u něho? Všechno, dokud tam nebudu. No tak pojď. O, co u něho? Dáš Včko. No, jsem tam. Tam máš Let Gear Activity. No, to kliknu a mám to. A pak Musíš ho vylovit na nebo na kolik, já nevím teď. to udělám čím? Na level 5 se musíš vylovit prostě. Ano, co udělám tady? Já jsem. Cože musím udělat? Tak Musíš no, ho vylovit na level 5 a potom můžeš dát ty aktivity. next level. A jak ho levelím?
Řídím. Nemáme čas, vole, jedem. Já jsem v bačkách. No tak lidi, máme další misi. Doufám, že tento... Sakra. Mám se nezabil. Doufám, že tentokrát už to dáme. To máme chránit? Ne, defint. Ten... Chránit, aby to nedefli. No tak to je dobré, já mám sniper. No dělej, otoč se. Já po něm budu střílet. To je naše od nás 300 metrů, 350. Ježiš, dělej! No mi řídit. A ty nemí řídit akorát. Do všeho nabourej, do všeho. Ať ty nabouraš do všech aut, které vidíš. Hej, tu! Na ty! Hej, dělej, vystup! Hej, já radši řídím. Už tohle auto. Hej, co tam je? Oni jsou vedle mě teďka projeli všetci. Sakra! Ty máš takový taxi? Dělej, po ně. Oni už to mají. Ale ještě jedno musí udělat a na Cčku jsem první já. Takže dělej. Myslím. Hej, počkej na mě, Ne! Dělej. Kde jsi? Já jsem to od 90. A už jedu. Tady, nedřej mě. Dělej. No, já už jedu. No. Jdem, dělej. Sakra, tam mě tady čekal. Bacha, zabího, je mrtvý. Já se musím přeměnit. Já se musím přeměnit prostě zbraň. A žádnou nemám. Dobrou. Já už jsem skoro u Dčka. No jasně, já jsem úplně jak debilka, prostě toto vyhýbá. Já jsem u Dčka, jo. Já jsem se zabil, no to je. Ty se zabil. A dostal jsem kill asi. Kde jsi? Já už jsem tam u Dčka. Já už tam jedu taky. A už jsem tam, už tam jedou taky, už tam jedou. Aha. Ano, už je po nich. To je. Víč, zase se Nechci zabít. Hej, už neumí zabíjet, nebo co, jako? Kdo? Ten náš vůbec neumí zabíjet. A ty tam děláš co, jako? Hej, já nevím, jestli to buglo nějak, prostě. Nevím, co to bylo. A tak to jsme prohráli 100%. Neprohráli, sakra, prohráli. To není možné. Ježiš, lidi, tak tohle nevím. Tohle je fakt na nic. Protože jestli tohle fakt budeme furt prohrávat, tak nevím fakt. Hej, nemáme udělat něco my. Já vím. Teď to máme my zase to samé co oni. Počkejte na mě. Počkejte na mě. No jasno, on mě ještě přejede. Jede. To jsem já, ale já jsem to A jo. Jak jsme tu vletěli. To je tež chytrácké. Taky zabítej kuňa. Někdo. No jasně, tak co tam dělá on? Co tam děláš ty? Já jsem zabil. A co vy tam děláte? A potom jsem zdechl.
Já nevím, co tam děláte všichni vy, ty. Jasně, hlavně, že já jsem tam po ní střelil. No já jsem zabil. A co on tam dělal? Co já tam dělal? Já jsem vůbec nemusel pomáhat. Co jsem vůbec dělal? Co jsme tam všichni dělali? Hovno. Ale tam jsem. Jasně, oni se na jádu na záchod. Radši jdeš na záchod, abys vybral, co? Jasně, já jdu na záchod. No, už je tam i tak. Aj, GG, no. Jasné. Sorry lidi, ale toho jsme prohrali zase. Tak jsem. Tři mají hacky. Aha, my už jdeme taky proti třem. Aha. Takže já myslel, že hrajeme proti dvou. Nehráme už dávno proti třem. Já už tam jedu úplně kárem, plnou brkem. Ježiš, nechápu, proč normálně toho nechytí, co řídí to auto a nešvihne s ním vozem, že mu nabídne, jestli může ustoupit, anebo jestli to má udělat surově. Ty vole, tak mě někdo zabíjte. Hej, já jsem bugl! Já jsem se bugl! Já jsem tam hodil. Buď tichá, já jsem se teďka bugl. Ty ho nezabíš, prostě. Já, kdybych se tak mohl odsud dostat, já jsem bugl. Já jsem bugl. Nepíš. Ne, už nejsem, dobrý. Ne, já už jsem za něma. No a Já mám... co? Ne, pomoc! Tak mi help! Já vás kašlu, vy jste amat. Jo, To je jasně, dobré. tady Já letím úplně ve vzduchu, tam letím, na mě zabíje, já letím tak 3 metry tam tak letím ve vzduchu. GG. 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 Co to vlastně znamená to tvoje GG? Tvoje GG. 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 To je fakt úplně GG. No dejko. Dejko. Jako zas poštu. Tak sedej ale ke mně. Jaké? Já mám ale rychlejší. Ty jdeš k té Evě? Kam? 500. Ten Changhi? On je daleko od tebe. Ty jdeš na druhou stranu. On je od tebe tak 800 něco metrů, ne? 900. Sakra! Hej, já jsem jel rovně, borec tady na mě úplně z boku najel, úplně ve vzduchu letěl. Úplně se převratil a zůstal na budově. Ty fugo. Chtěl bych být taky na budově. No lidi, tak si asi za chvilku uděláme misi, teďka si něco uděláme. Že? Ty vole, jdeš tady po Počkej. Ne, počkej, tak my to asi teďka stopnem, že? To ne? No počkej, tak my to teďka asi stop. A jenom stopnout. Dobře, tak nebudeme stopovat. Asi, dobře. Ty jsou... Stopovat nemáme. Stopování nemáme. No, budeš stopovat za trest. Auto. Budeš tady zítra? Jo, budu. Doufám, že mě zase nezbudíš ráno hnedka. Doufám, že tě zbudím. Ne, doufám, že mě nezbudíš. Jo, doufám, že tě zbudím. Doufám, že mě nezbudíš. Doufám, že mě nezbudíš. Já radši nebudu být na Skypeu. Budeš na Skypeu. No, a možná jo. Tutoriál, co mi ještě chybí? Něco denní aktivity, daily. Co to je? No, já to nemám taky. A co to je help, kill, anime něco? Anime player. Že mám zabít nějakého anime player.
Co to je? To je proti mně, ne? Něco red a green. Green names ještě odvozenou. The green names. Jo, mám zabít nějakého toho proti mně. A já se teďka ale vyměním zbraň. Dejka. Počkej, jo. Já se vyměním teďka tu zbraň, protože já už s tou snajpou nemůžu být. Ona je strašně blbá. Já si byl sniper. Já teďka ne. Já si teď beru to samopal. Zkusit sniper. No tak teď se vyměníme role. Ty budeš mít sniper, já budu mít to. Tak kde jsi? Jo, tu jsi. Celte. Můžu řídit? Jo, já budu řídit. Ty máš normální zbraň. Já mám sniper. Sedej. Já nemám normální zbraň, já mám ještě také snajpu. Já se potom až dám. Co?